Strana 6, cvičení 2, přečteme si zadání. Na obrázku popište body tak, aby platilo zadání. Mhm. Takže tady jsou tři úsečky a tady nevíme, která je která. Jedna délka úsečky MN rovná se 3 cm 3 mm, délka úsečky UV rovná se 43 mm a délka úsečky RS rovná se 3 cm 6 mm. Tak jak to děláme? No vezmeme si pravítko a změříme a podle toho poznáme, o kterou se jedná. Tak přesně 0, 3 cm, 6 mm. 3 cm, 6 mm. Tak tato úsečka se nazývá R. S. Tak jdeme dál. Měříme 4 cm, 4 mm, ale to tady nemáme, ale máme tady 4 cm, to je 40 mm, a ty 3 k tomu 43 mm, tak tato by se měla nazývat UV, tato úsečka UV. No a tato by se měla nazývat MN a měla by měřit 3 cm. 3 mm. A je to tak, zkontroloval jsem to. Ještě pro jistotu svítíme zeleně, máme to dobře, takže jsme si opět procvičili měření úseček.